Dobrý den, vítáme vás na vánočním koncertě Rychnovského dětského sboru. Připraveni jsou malí čertíci, ale i andílci z mateřských školek, Klíček, Sluníčko, Čtyřlístek a zaspívají nám písničky Čerti v pekle, je to tak? To je Křiku, Pod tím domkem, O Vánocích a koledem. Dirigovat bude Lenka Jackoláková a za klavírem sedí anděl Iveta Zavadilová. Přeji vám krásné vánoční odpoledne. Dost. Umít. Učesat. Narovnat. A nyní zavolám andílky, aby nám pomohli přivolat kouzlo Vánoc.